vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Milí štíři, já vás vítám u vašeho siderického kompasu na měsíc květen, ve kterém vám vytáhnu ještě nakonec bonusovou kartu, která ukáže, ke kterému pohyblivému bodu směřujete v období léta, přičemž ten pohyblivý bod je pro každého z vás umístění trošku někde jinde v tom létě, ale víceméně k němu směřujete všichni. Tak se pojďme na něj podívat. No páni. Zrovna jsem si říkal, že jsem neviděl takový jako lehký karty už dlouho v těch siderických kompasech a vy máte uprostřed krásný kolo štěstí. Tedy věci v tom květnu vám jdou na roku a zejména po pracovní stránce, nicméně to vy už dávno víte. Mně se zdá z těch rozložených karet,
že už prostě víte, jak to v tom květnu bude. Víte, že něco se doskládává, nějaký celkový obrázek, a nemám dojem, že to spěje k zániku. Spíš tady dochází trošičku k rozporu v tom, kolik ještě fyzických sil máte, a víte, že musíte víc odpočívat. Nicméně směřujete zatím. Nechcete se nechat zvyklat svými strachy, vidíte tedy spíš ten konec optimisticky a nechcete zároveň popírat nějakou pravdu nebo skutečnost, takže poupravujete svoje plány podle toho, jak se vyvíjí okolnosti. Takže veskrze jsou tohleto nejlepší karty tohoto měsíce ze všech těch znameních. Samozřejmě nevykládala jsem ještě pro Hadonoše a Střelce, to mě čeká, nicméně zatím tohleto se mi zdají jako perfektní karty, se kterými se můžete odvážit dodělat to, co potřebujete, udělat kroky, které chcete, změny provést, jestli cítíte, že je ten správný čas. Že vlastně se vám tady otevírá pole nějakých různých možností. To kolo štěstí mi asociuje vesmír po velkém třesku, kdy se obrovskou rychlostí vytvořil vlastně celý ten vesmír, celý ten svět, celá ta záležitost, celý ten projekt. A teď už sice ještě expanduje, ale už je to víceméně všechno hotové. A teď je otázka, jestli si v tom všem najdete to svoje, jestli se v tom uchytíte, budete cítit dobře. Já v tom necítím nějakou závratnost, zároveň v tom cítím optimismus, že můžete zahlédnout vzory, které se opakují, nebo stejné, nebo podobné věci, které jsou i v jiných odlehlých částech toho vesmíru. Zároveň tam cítím ještě probíhající výměny, ale i taky zkratky napříč dimenzemi, takže vy můžete být vysoce kreativní v tom, jak si svoji cestu užít, jakým způsobem si ji zkrátit, popřípadě prodloužit, když se vám to líbí. Založeno na vašem cítění, vnímání, zatím jdu, to chci, na intuici, vím, mám všechno, co potřebuji vědět v sobě, nepotřebuji to hledat zvenčí, finance jsou pod ochranou, je tu energie na to dotáhnout ty věci do konce, anebo i započít něco nového do konce, ještě do toho vnést nějaký nový aspekt, s tím, že tím se to dovrší, tím se to dokončí. A ta obrovská spokojenost s tím spojená, to je neocenitelný pocit. Ano, rozpažuji se mezi těmi zkratkami a vším. Možná tam je nějaký stresík krátkodobý, než se rozhodnu, protože 9-10. Takže nebude to trvat rozhodně dlouho. Věci jsou jasně dané, takže není se čeho obávat. A já bych řekl, že bych tady ten výklad klidně mohl uzavřít. Jakože je to měsíc možností, tak ho využijte naplno. A když se podíváme na ten pohyblivý bod, tak je to vlastně o realizaci v práci. Jo, dosáhnul jsem nějaké vědomosti o tom, jak spravovat finance. Dosáhl jsem nějakého svého cíle. Zaujímám nějaké postavení, ve kterém jsem spokojený, přikládám ruku k dílu, když je to potřeba, ve volných chvílích odpočívám, nabírám tu sílu, pak ji využívám zase v té práci. Zejména vlastně ty karty hovoří o pracovní oblasti, ale nebál bych se to vztahnout na jakoukoliv oblast vašeho života. To, co tady na začátku trošičku hapruje, je vlastně strach, že to nemám pod kontrolou, ale ono není mít co pod kontrolou. Asi velký třesk taky neměl nikdo pod kontrolou. Kdo ví, možná Bůh. Ale tady ta královna mincí mi dává klid v tom, že se vám podaří dosáhnout takové vyrovnanosti a spokojenosti v té pracovní oblasti nebo i vztahové konec konců, s tím, že tam bude hodně duchovního nadhledu a bude tam hodně fungovat také to, co máte zpracované ve vztahu třeba k penězům a co si o nich myslíte. Takže pokud tam nebude žádné lpění na těch penězích nebo výsledcích, tak mi přijde, že to vlastně pofrčí krásně samo. Tak já se ještě podívám, co tu vidím. Přitahuje pozornost moji ten svět. Svět, který pro mě nepředstavuje vyloženě země koule jako takovou, ale spíš celý časoprostor a nějaké možnosti a
vnímám tady jako kvantovou pěnu a hodně léčivé energie. Takže mi přijde, že těch možností je hodně a vy byste si s tím měli trošičku hrát, prociťovat si ty jednotlivé možnosti, nořit se do pole těch možností, rozhlížet se v nich všemi směry, představovat si věci do detailů. Ve spojitosti s těmi duchovními zákony chodí, že tím podpoříte ten optimální výsledek. A znovu mě táhne ta velekněžka, která v sobě skrývá tajemství vesmíru. Vlastně mi teď říká, jsem druhou vteřinou celého vesmíru po jeho velkém třesku, a což teda možná jsme v té druhé vteřině, kdo ví. To už jsou věci jako dané, tam už jsou ty zákonitosti pochopené. Ta intuice vlastně mi jenom vysvětluje nebo dovysvětluje nějaké souvstažnosti. A tady bychom mohli říct, že je to vztaženo i trochu k té lásce. A já můžu být bdělým pozorovatelem toho, co mi ta intuice říká o fungování mého světa. Jo. Já myslím, že takhle to nechám. Že tady není opravdu co vymyslet. A pokud něco vymyslíte, tak mi to můžete napsat do komentářů, konec konců. No a já se budu těšit na viděnou příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svornivá, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Lazmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhanová, Marie Žurková,